Ahoj kamarádi, tentokrát z nás budou detektivové. Pojďme si říct úkoly. První úkol a ten nejdůležitější bude venku hledat ulity, pozbírat si je, protože z nich pak budeme něco vyrábět. Schválně, kolik těch ulit najdete? Takže to byly šnečí ulity. A my teď půjdeme hledat kytičky, rostlinky a zvířátka. Jdeme na to, pojďte se podívat, co můžete zkusit najít. Sedmi krásky. Pampelišku, tady ta už se otevřela. A tady ta vedle, ta ještě nerozkvetla. Sněženky. Fialky. Krokusy. Tahle malinká kytička do modra se jmenuje Rozrazil. A tahle žlutá kytička je Orsej. Kamarádi, najdete mravenečka venku? Mně se tamhle schovává pod tou travičkou. A moc se vám nechce ukázat. Zkuste najít holoubka. Berušku. Včeličku. Vidíte ji, kamarádi? Tam schovaná a bere si pil z kytičky. A tady je ještě jedna, hele. Kdo pak ji vidí? A já už tady je, podívejte, jak sosá ten pil včelička. Dobrou chuť, včeličko. Tak co, kamarádi, našli jste je všechny? A já jsem schválně zvědavá, jestli jste našli nějakou kytičku nebo zvířátko, které já jsem nenašla. Tak posílejte fotečky. Ahoj!